setkali s podnikateli a s našimi zástupci z Finska, který nás tady zastupují. Získal jsem plno nových informací. Jsme v budově Univerzity Aalto. Tady se u kulatého stolu bude mluvit o finském školství. To je vlastně v roku 2010, oni měli tady reformu školství, takže sloučili tři velké univerzity do jedné v Helsinkách. A teď jsme byli vlastně v základní škole, to jiný způsob vlastně učení. V té třídě bylo, nevím, snad 50 žáků, dvě učitelky. Welcome, Mr. Prime Minister. Nemají vůbec nějakou inspekci školní, takže úplně jiný systém a samozřejmě to zaměstnání učitele je velice prestižní, je o to velký zájem. Den pokračuje Česko-finským business forem, toho se zúčastní i finský předseda vlády Juha Sipila. Jsou tady naše firmy, které tady investovali do fabrik a distributory piva a Škody Auto. Takže pro mě to byly nové informace, myslím si, že je velká možnost ty obchodní vztahy jako rozšířit. Moc je důležité, aby jsem se setkával s premiéry mimo Evropskou radu, kde je málo času a když člověk přijde na delší návštěvu, ten tak je více času si vyměnit ty názory a vysvětlovat ty naše pozice. Přesunuli jsme se o kus dál do oficiální rezidence předsedy vlády. To je určitě, řekněme, Kramářova vila finské vlády. Je to budova z roku 1873, je to v krásném prostředí, vlastně u moře. Tam to bylo velice příjemné, vyšlo nám počasí, tak poznatku jsem získal jsem kontakty a pro mě to byla velice užitečná návštěva. Zeptám se vás, paní Babišová, jak byste si to tady užila? No tak já jsem si to užila moc, měla jsem velmi nabitý program. Já jsem navštívila organizace, kde se starají o rodiny, které se rozvádějí a o jejich děti, pomáhají jim vlastně projít celým tím rozvodovým procesem. Je to takový centrum, kde i navzájem rodiče si můžou vyměňovat zkušenosti. A dále bylo centrum pro seniory, který je úplně úžasný. A myslím si, že by bylo krásný, kdybychom měli něco takového v Čechách.